Ahoj, já jsem Miro Hrončok, dělám ve firmě Red Hat, konkrétně Red Hat Czech, a tam se živím tím, že programuju v Pythonu. A kromě toho, že programuju v Pythonu, tak umím programovat i v jiných jazycích, shodou okolností třeba umím programovat v C-čku, co jsem se naučil na Fakultě informačních technologií na ČVUT. A když chcete psát v Pythonu něco, tak vám to jde, všechno to je krásný, ale může to být třeba pomalý nebo podobně. A proto se rozhodnete, že si napíšete nativní extensionu do Pythonu, nebo nevím, jak se tomu přesně říká, prostě rozšíření do Pythonu, který si napíšete v C-čku. A to jde, ale je to poměrně pakárna. A existuje nástroj, který se jmenuje Cython, který to umožňuje psát efektivněji, lépe a radostněji. A všichni budeme prostě víc šťastní, když budeme používat Cython, místo toho, aby jsme psali nativní extenze do Pythonu v čistém C-čku. Já mám slidy v angličtině, protože jsem používal na letošním DevConfu. Pokud neznáte DevConf, tak určitě si dejte devconf.cz a příští únor přijďte, protože je to hodně dobrá akce. Teď nějaké základní věci o tom Cythonu. Domovská stránka toho projektu je cython.org. Neplíst to s něčím, čemu se říká CPython, neboli jako C-Python česky, že? Dost často se to plete, protože to začíná stejně a jediný rozdíl tam je s tím péčkem. CPython je interpret Pythonu, který používá celý svět, a ten hlavní, ten originální. Cython je něco úplně jiného. Cython je programovací jazyk, který má podobnou syntax jako Python, chová se podobně jako Python, ale obsahuje statické typování z C a z C++. Kromě toho, že to je jazyk, tak je to zároveň i kompilér tady toho jazyka, který kompiluje ne přímo do nějaký binárky nebo něčeho takového, ale kompiluje to ten jazyk Cython do C, případně do C++, když mu řeknete, že chcete používat C++, a vyrábí z toho extension module do Pythonu, což jsou ty nativní extenze, ty, které si můžete psát normálně i jinak. Existuje i varianta, že to umí překládat do něčeho, co mu říkají standalone app, to znamená, vyleze vám z toho, samozřejmě se to přeloží do C, vy přeložíte to C, vyleze vám z toho binárka, kterou můžete používat, ale není to tak úplně standalone, protože to pořád dependuje na libpythonu nebo na něčem takovém, takže to nemůžete pak vzít a přesunout to na platformu, kde Python není. Když píšete v Cythonu, tak kromě toho, že tam používáte statické typování, tak si připadáte jako v Pythonu. No? Umíte prostě psát pythonisticky, idiomatický Python valíte, tak stejným způsobem můžete psát víceméně v tom Cythonu. Ale vevnitř to funguje jako C, C++, a to nám dává řadu výhod, ať už to jsou výhody, jako že je to rychlejší, nebo že můžeme interagovat s C knihovnama, anebo dělat low level věci, které v Pythonu třeba nejdou, nebo by šly dělat složitě. Doporučuji, pokud vás to zaujme, přečíst si tady tuhle tu knížku. Je to Cython, A Guide for Python Programmers, já jsem ji četl. A je to jako, předpokládá to, že už Pythonu programovat umíte, že umíte programovat C, ale neumíte se Cythonem vůbec nic, a vlastně tohle to bude spíš takový výcus z té knížky, takže pokud vám něco bude chybět, nebo budete se o tom chtít dozvědět víc, tak doporučuji tady tuhle tu knížku někde půjčit nebo koupit, nebo co se dělá dneska s knížkama. Teď něco o těch Pythonních nativních extenzích nebo extension modules. Je to v podstatě rozšiřování Pythonu pomocí C, C++. Ty slidy pak někde poskytnu asi na stránky SUTu. Jsou tam odkazy, ten první je na dokumentaci Pythonu, kde se píše o tom, jak rozšiřovat Python C nebo C++. Často tomu říkám nativní extenze, zjistil jsem, že to je pravděpodobně nějaký výmysl a vůbec se tomu tak říkat nemá, ale nedokážu se toho zbavit. Správně jsou to extension modules. Používá se to hlavně kvůli výkonu, prostě napíšem to v C, pofrčí to rychle, budeme šťastní. Zároveň se to používá, jak už jsem tady několikrát řekl, k interakci s C, C++ knihovnama a jiným konem. To znamená, že dostanete nějakou úžasnou knihovnu na něco strašně super, ale kterou napsaný v C, tak jedním způsobem, jak to používat, je Cython. Těch způsobů je samozřejmě mnohem víc. Cython, extension module. Teď se ještě nebavíme úplně o Cythonu. Používá se to tak, že píšete normálně C-čkový zdroják, tam napíšete include Python H a valíte tam nějaký prostě úplně šílený apíčko, který se mi nikdy nelíbilo a nikdy jsem ho pořádně jako používat nechtěl. Bolí to, když to píšete, bolí to, když to čtete, bolí to, když to maintainujete, a hlavně to jako bolí, pokud chcete, aby to fungovalo s Pythonem 2
i s Python 3, tak tam musíte dělat různý jako vohákování a takovéhle věci. Cython umožňuje, všechno tohle to jako eliminuje a umožňuje vám psát ty extension modules rychle, efektivně, maintainovat je dobře. Důležitá je hlavně i ta readability, protože když pak někdo chce třeba nějaký Pythonista, který úplně neumí C-čko a chce vám poslat nějaký jako commit do vašeho projektu, tak když to bude v Cytonu, tak je jako lépe pochopitelný pro ně, co se tam děje a kde to má změnit. Já se teďka vrhnu na nějaký konkrétní příklady. Nemá smysl se tady babrat jako v tom, co to všechno umí, když to nebudu ukazovat. Tohle to je normální Python kód. Je to Fibonacciho funkce, nebo funkce, která spočítá NT číslo Fibonacciho posloupnosti. Je to poměrně normální implementace, tak, abyste ji napsali v normálním Pythonu, není tam žádná černá magie. Na začátku začneme s nulou a jedničkou a několikrát to proiterujeme a přičítáme vždycky ty dva předchozí prvky k sobě a vrátíme to. Samozřejmě Fibonacci jde zjistit i explicitně, kdy vlastně budeme mít časovou složitost O1, nebo bude tam nějaká matika vevnitř, ale nebude to záviset na tom vstupu. Ale tohle je taková ta naivní implementace Fibonacciho. To znamená, když tam prostě pošlo velký číslo, tak to bude prostě dlouho iterovat tím vnitřním cyklem a bude to tam hodně dělat nějaké počítání, základní matematické operace. Zkusíme si to načasovat. Já tady mám ten zdroják hezky takhle v textáku, aby se mi to líp kopírovalo. Je to úplně to samé, co bylo na tom slajdu, takže nevadí, jestli to je malý. A pustíme si tady terminálek a pustíme si IPython. Vložíme si tam tu funkci a užíváme. Můžeme použít pifib a zjistíme si, že třeba pifib 1 je 1, pifib 2 je taky 1, pifib 3 je 2 a tak dále. Není tam nic překvapivého. Samozřejmě můžeme do toho poslat třeba 500 a už to číslo je poměrně velký, nebo 50. Trvá to na první pohled všechno stejně, jo? Prostě takhle to tam lítá. Ve skutečnosti to postupně trvá víc a víc. Je tady taková věc, v tom IPythonu můžu použít timeit, který mi řekne nějaký časový údaje o tom, jak dlouho to trvalo. Tak tam dáme třeba 190, jako tady na tom slajdu, napíšu timeit, pifib 190. Teď to pustím. Teď to s tím timeitem to z nějakého důvodu trvá díl. Asi to měření samotné to nějak ovlivňuje. Nepochopil jsem to. Ale ty údaje jsou jako reální. Teď to tam napsalo nějaký číslo loops, který úplně nevím, co říká. Ale zajímavý údaj je pro nás 12,2 mikrosekundy na jeden ten průběh tím cyklem. Nikdy jsem neskoumal, co přesně to číslo znamená. Ale vím jednoznačně, že když budeme pouštět timeit na dvě různé funkce, tak ty čísla můžeme porovnávat, že to jako bude fair. Jo? Nevím, jestli to píšou per loop, tak to asi znamená, že když to proběhne jednou tím cyklem nebo celý ten cyklus, netuším. Každopádně 12,2 mikrosekundy. Teďka pod tím, aby to bylo vidět všechno najednou, je funkce napsaná v Cytonu a je přidaný do ní statický typování. Standardně Cython je kompatibilní s Pythonem, takže bychom mohli vzít tu čistě Pythonovou věc, zkompilovat ji Cytonem do C-čka a to C-čko zkompilovat a pouštět to C-čko. A možná bychom dostali nějaký performance už jenom za to, že to prostě je zkompilovaný a je to tam udělaný binárně. Ale protože tam nemáme žádnou informaci o typech, tak v tom C-čkovém zdrojáku by byla úplná šílenost prostě nějaký handlování nějakých objektů, ve kterých nevíme, co je. A když na něm voláme plus, tak prostě se najde metoda, která dělá plus tady na tom a pustí se to. Za to my víme, že to budou čísla, takže proč to neudělat jako čísla? Tady je ta varianta odeklarovaná normálníma značkama jako int, long a je tam nový klíčový slovo, který z Pythonu neznáme a to klíčový slovo je CDEF. CDEF znamená jako C-čková definice. Jo, CDEF. Takže uvnitř té funkce si udělám definici intu jako i, to bude náš řídící, iterující prostě proměná v tom foru a nějaký dva longy. Používám tady longy, protože u toho Fibonacciho čísla to poměrně hodně poroste nahoru. No a udělám úplně to samý. Ten kód je jinak úplně stejný.
A jediný, co jsem přidal, je, že jsem si tam to Ačko, Bčko, to Ičko a ten vstup, to Nko, jsem si otypoval a můžu to používat. V iPythonu mám takovou věc, jmenuje se to Magic, a, nebo Cython Magic, naloaduju tam extenzi. Funguje to tak, že napíšu load ext Cython a teďka můžu udělat to, že vezmu tady nějakou funkci a před ní napíšu magický procentítko Cython. A to říká, ta magie v tom iPythonu udělá to, že se to jako někde na pozadí teďka zkompilovalo a načetlo se to zkompilovaný. Když budete používat Cython v reálných projektech, tak nebudete samozřejmě dělat nějakou magii. Tohle je dobrý na ukázky a na nějaké jako pokusy v tom iPythonu. Takže teďka, když udělám cifip, tak do toho můžu poslat jedničku. Mělo by to vracet stejný čísla, protože to dělá uvnitř úplně tu samou věc. Může nastat problém, že když tam pošlu 500 a když jsem předtím poslal do toho pifibu 500, tak to vrací asi jiný čísla, protože nám tam něco přeteklo, vyteklo, protože používáme long a ten Python používá vevnitř něco, co jako bobtná samo. Pokud víme, že budeme psát nějakou funkci, která nám bude vytejkat, tak si to musíme dát do ještě nějakých longů nebo prostě si to nějak ohandlovat jinak. A případně použít reály nebo něco podobného. Každopádně pro ty menší čísla by to mělo snad vracet stejné výsledky, nemělo dobře, tak ještě menší, 10, jo, dvě závorky a cifip 10. Teďka nebudu se zabředávat do toho, že nám to přetejká, ono, i když nám to přetejká, tak to počítá, ta doba té exekuce bude stejná, takže na tu ukázku toho, jestli to zrychlilo nebo nezrychlilo, nám to bude stačit. Pokud napíšu timeit, cifip 190, tak nás zajímá, jak dlouho to bude trvat a ne, že to úplně dobře nefunguje v tomto případě. Jestli to vadí, že to je na spodku toho projektoru, tak to můžu dát vejš pak. Teď to napsalo 166 nanosekund per loop. Já to pustím teda ještě jednou takhle nahoře. A pak pustím znova ten pifib. Píše to, že se tam něco může kešovat, ale to nás v tuhle chvíli úplně nezajímá. Důležitý je, že jsme se přesunuli úplně do jiných jednotek. Pokud nevíte, já třeba s tím mám trošku problém, tak opravdu nanosekundy jsou jako rychlejší než mikrosekundy. Takže jsme se posunuli jednotkově o 3 řády, ale máme tam 165 místo 12, takže vlastně jsme se posunuli o 2 řády zlepšení u takovýhle jednoduchý věci. Samozřejmě za cenu toho, že nám to přetejká, a za cenu toho, že se to musí kompilovat a že se to musí staticky typovat. Pojďme trošku dál. Pokud bychom chtěli použít tady tuto věc v nějakým distribuovaném modulu v Pythonu, pokud máte nějaký prostě balíček na Python Package Indexu a chcete, aby když někdo udělá pip install vaše super věc, aby se to samo udělalo, tak používáte SetupPy, používáte SetupTools a tam se používá něco takového. Víceméně, co se tady musí udělat, musí se naimportovat z thisutils build extension, což je jakoby modul, který nebo příkaz do SetupToolu a nastaví se v tom volání toho setupu, že se má jako build ext příkaz nebo třída, něco to vnitřně, použít tady ten build ext. A přidají se tam extension modules a tady je třeba, že se to bude jmenovat FIP a že se to má vzít ze souboru FIP.pix. PIX je příprava, která se používá na zdrojáky, které jsou napsané v Cythonu. Myslím, že to je možná z doby, kdy ten projekt vzniknul jako fork projektu, který se jmenoval Pyrex. Takže je možný, že ta přípona souvisí s tím, nevím přesně. Dobrý je použít nějaký classifier, to jsou jenom metadata, kterým říkám, že tam používám Cython, ale na funkci to nemá vliv. Samozřejmě v tom setupu necháte všechny ty ostatní věci normálně. Když tohle to máte, tak když uděláte setup a install, tak se to samo zbuildí tím Cythonem, pokud ten Cython je na tom počítači samozřejmě nainstalovaný. Existují pak příkazy, jak to můžete buildovat in place, když to nechcete instalovat, k tomu se pak dostaneme nějakého většího příkladu. Teď jak to je s těma typama.
Tohle to je normální nějaká ukázka úplně obyčejného pajtního kódu, který teda nedělá nic moc zajímavého, ale dobrý je vlastně si uvědomit, že tady vlastně nic netypujeme, že jo? A můžeme se ale ptát, jestli Bčko pak na konci je typu list. A ono je prostě typu list, tím, že jsme na začátku použili ty listové závorky a udělali jsme v tom generátor a prostě se to stalo listem. Tohle to je validní kód v Cytonu, který můžeme vzít a používat ho v Cytonu taky, ale jak už jsem tady do toho zabřel předtím, znamená to, že tam bude v tom C-čkovém kódu hromada různého handlování, jakože co tam přišlo, co se na tom zavolá a podobně. Pokud ale budeme typovat, tak už jste viděli v tom exemplu s tím Fibonacim, že se používá to slovíčko sedef. Tady v tomhle případě tady máme nějaký inty, máme tady nějaký floaty. Je dobrý si uvědomit, že se to nechová úplně stejně jako Python, takže některé věci, které v Pythonu by fungovaly jako reference na stejný objekt, pak kdybyste měnili ten původní objekt, tak by se vám měnil i ten novej, tak pokud budou staticky typovaný jako inty, tak se vlastně naalokuje prostě normálně velikost pro ten int, pro každou tu proměnou zvlášť a můžete je měnit samostatně. Můžete samozřejmě, podobně jako v C-čku, mít několik intů třeba na jedné řádce, pokud nechcete, aby tam těch řádek bylo moc. Můžete udělat prostě cdf int, i, j, k a cdf float, něco. Podobně můžete přiřadit výchozí hodnotu. Někde jsem slyšel, že život je jako neinicializovaná paměť, nikdy nevíš, co ochutnáš nebo něco takového, takže pokud si nejste jistý, jakou hodnotu ta proměna na začátku bude mít, což někdo může být nabušený a může říct, když se nalokuje na steku nebo když se nalokuje tamhle, tak bude mít nulu nebo tam bude random. Já si tyhle věci nepamatuju, proto je dobrý těm věcem přiřadit výchozí hodnotu, pokud vím, že budu na začátku tam nějakou očekávat. Což se dá udělat stejně jako v C-čku, prostě úplně normálně přiřazením při té definici. Můžete používat C-čka i pointery, pole a další věci. Když chci mít prostě intový pointer, to je ta první řádka, cdef int hvězdička p, tak p je potom pointer na int. Můžu mít double pointery, to máte rádi hodně hvězdiček. Existuje klíčové slovo null nebo null, který v Pythonu není, ale používá se v C-čku, takže tady se používá taky, aby bylo jasný, že to je prostě ten null pointer. Můžete mít i pointery na funkce. Tohle je pointer na funkci, která přijímá int a double a vrací void. Můžete mít používat i typy, které nejsou úplně jako takový ty klasický jako int a float a tohleto. Můžete použít sizeT třeba. Můžete použít takový to, já nevím přesně, jak to je uint 64, tyhle ty druhy typů podle mě můžete použít taky. A můžete prostě udělat pole statický tím, že mu dáte do dohnatých závorek číslo. Zkoumal jsem, jestli to jde udělat pomocí proměnný. V Cytonu to nejde, protože se to z nějakého důvodu překládá do C89 nebo do něčeho takhle starého. Nevím přesně, jaký je to rozhodnutí těch autorů a co za tím stojí, ale některý, jakoby ty, řekněme, v uvozovkách moderní funkce C, které už jsou 20 let starý, tak stejně pořád nejdou používat. No, teď, když, jak se jako šahá na ty proměnný nebo na jejich obsah, tak když budu mít double nějaký a budu mít nějaký pointer na double, tak můžu do toho pointeru na double přiřadit pomocí endítka jako dereferenci vlastně pointer na ten golden ratio tady v tomhle případě. A protože hvězdička má jinde jako speciální význam v Pythonu, tak nejlepší způsob, jak vzít vlastně pointer a podívat se, co je uvnitř, je přistoupit k němu jako k poli nulou. Existuje na to i něco, co můžete udělat, nevím přesně, jestli to řeknu přesně, ale je to něco jako from Cyton import dereference a pak operátor dereference a pak používat Cyton.operator.dereference nebo nějaké takové věci, což mi přijde poměrně nečitelný, takže když chcete přistoupit prostě k hodnotě, která se ukrývá na druhé straně pointeru, tak nejjednodušší je použít tady tu nulu. No a samozřejmě tady ty dva printy vypíšou to samé, tady v tomhle případě. Je tady jeden speciální typ, který se jmenuje bind,
A je to vlastně, jakoby vnitřně na něm nic speciálního není, ale je speciální jenom z hlediska toho sajtnu. Protože C-čko nemá boolíny, tak se používají inty většinou. Prostě 0, 1 a podobně. Případně jakákoliv jiná hodnota než 0 je true a 0 je false. No a bind funguje tak, že v C-čku je to int, ale když budete komunikovat s Pythonovým kódem nebo psát sajtnu, tak to bude true a false. To znamená, je to takové zjednodušení, abyste nemuseli jako Pythonisti přemýšlet v těch číslech, ale mohli používat normálně Python true a false, který v sajtnu používat můžete. Můžete si definovat vlastní struktury, vlastní uniony. Používá se tady klíčový slovíčko zase CDF. Použijete CDF struct a ta syntax je vlastně jakoby... co se týče jako odsazení a podobných věcí, je pythonistická. Co se týče obsahu, tak je to vlastně úplně to samé, co byste napsali v C-čku. Jo, máte strukturu, ta má float x, float y, float z. Nebo máte union a ten má int a dva shorty přes sebe. Pokud chcete použít typedef, tak použijete ctypedef. Podle mě to nemá úplně vliv na to, jak se to pak bude chovat, i když možná mezi normální strukturou a typedefovanou strukturou v C nějaký rozdíl je, já zase tak dobrý v C nejsem. Každopádně hodí se to rozlišovat, pokud chcete mít stejnou strukturu, jako je v nějakým jiným C kódu, se kterým budete interagovat, tak je dobrý tam, kde se použije typedef, použít ctypedef a tam, kde ne, tak použít jenom ten cdef. No a když pak chcete udělat nějakou proměnou tady toho typu, tak normálně napíšete cdef ten typ, ta proměna. Jako kdyby to byl jakýkoliv jiný typ. A pokud chcete získat nějaký nový jako instance té struktury, tak existuje několik způsobů. První způsob je, že použijete vlastně něco jakoby volání konstruktoru, i když tam žádný konstruktor v C-čku není, a prostě tomu té struktuře dáte závorky a pošlete tomu ty hodnoty v tom pořadí, v jakém byly deklarovaný. Takže tady v tomhle případě, pokud nejste blázni, je to XYZ a víte to, tak zase nemá smysl to tam psát. Pokud by ty proměny byly nějaký divný, nebylo by to XYZ, nepamatovali byste si, v jakém to je pořadí, můžete používat named arguments, takže můžete přiřadit prostě x je 0, y je 0. Nebo teda 2 tady v tomhle případě a z je 1,5. Stejně tak můžete vzít si nějakou tady tu instanci té struktury a přiřadit si tam ty věci postupně až potom. Kde samozřejmě si myslím, že ty první dva způsoby jsou takový asi jako za prvý čitelnější a za druhý pravděpodobně se to provede celý najednou a ne postupně, i když u těch optimalizací, které probíhají na C-čkovém levelu, je dost možný, že to nakonec bude fungovat obojí stejně. Zastavím se u těch optimalizací. Je dobrý tady vědět, že Cython dělá optimalizace taky, takže dostanete dvojí optimalizaci. Jednou optimalizaci dostanete, když vlastně se tady ten sajtní kód bude překládat do C-čka a druhou, když to C-čko budete překládat pak do té binárky. A poslední možnost je přiřadit do té proměny slovník, který obsahuje ty hodnoty. Nevím přesně, jak se to zachová, když tam v tom slovníku budou i nějaké hodnoty navíc. Jestli to jako zařve, nebo se asignují jenom ty, které tam jsou. No, to všechno byly, ty cdefy jsme používali vlastně u typů a používali jsme je u proměnných, když potřebuje nějakou proměnou nějakého typu. Ale můžeme to používat i u funkce. Cython má tři druhy funkcí. My jsme zatím viděli jenom ten cifip, který jsme používali a ten začínal slovíčkem def. Slovíčko def samozřejmě používáme v Pythonu úplně normálně. A to je funkce, která se dá volat vlastně i z toho sajtního kódu kolem, protože sajtní kód umí volat Pythonní funkce, ale má to Pythonní interface. To znamená, že vlastně tady třeba není napsaný, co to vrací. Protože Pythonní funkce může vrátit cokoliv, může vracet různý typy třeba v různých větvích ifu, i když to je takový jako antipattern, ale může se stát, že to vrátí někdy něco jiného než jinde. Pokud chcete, můžete psát cdef funkci, kde ta se liší v tom, že musí vrátit nějaký typ, takže za to cdef se vlastně přibylo tady v tomto případě long, protože vlastně z té funkce cifip vracíme long. A výhoda v tom je, že pokud tu funkci cifip budu používat uvnitř sajtního kódu, tak
to celé poběží na úrovni C-čka. To bude prostě normální C-čková funkce, která se bude jmenovat sifip, bude přijímat integer a vracet long a nebude tam žádná konverze na pajtní věci a zase zpátky. A pokud ji budu volat, třeba bych tu funkci sifip volal často ještě v jiným nějakým cyklu, často za sebou, tak to bude rychlejší. Ale pokud bych to zkompiloval a pak bych to použil jako knihovnu v Pythonu, tak by tam ta funkce sifip nebyla, protože to CDF vlastně říká, bude to jenom C-čková funkce. No a poslední právě varianta je kombinace tady těch dvou předchozích věcí. A to je jako CPDEF, jako asi jako C-čko Python Definition. A to vlastně funguje tak, jako kdybyste napsali za sebe tu defovou variantu a tu CDEFovou variantu. Abyste to nedělali, protože don't repeat yourself, tak je tady klíčový slovo CPDEF, kde vlastně taky musíte uvést tu návratový typ, protože pro ten CDEF je potřeba. A můžete tu funkci volat rychle, C-čkově z toho sajtnu, anebo ji můžete volat i externě potom z nějakého pythonního kódu. Což se v podstatě jakoby hodí udělat skoro vždycky, pokud to není úplně nějaká interní záležitost, kterou nechcete, aby lidi v tom Pythonu používali. Teď tady už to začne být trošku jako víc C-čkoidní. Pokud chcete dělat vlastně nějaký jako alokovaný věci dynamicky. Tady to je zároveň ukázka toho, jak se dělá třída a zároveň toho, jak se alokuje paměť. Jedna věc, co je potřeba říct, je, že v extension modules normálně v terminologii Pythonu nejsou třídy, ale jsou extension types. To znamená, normálně, když vytváříte něco jako třídu, tak to ve skutečnosti jako je typ a má to samozřejmě metody, může to mít uvnitř nějaký data, takže se to chová jako třída a terminologicky je to rozdělený z toho důvodu, jestli jsem to dobře pochopil, že když máte třídu, tak smíte s ní dělat různé věci. Můžete třeba zaběhu třídě přidat metodu, můžete instanci nějaký třídy, teda nějakému objektu, prostě přiřadit do jeho nějaký nový proměnný, která teď vůbec neexistovala, nějaký data. Za to, když budete mít tady ten extension type, tak si zkusíte prostě udělat objekt tečka a se rovná něco, tak vám to zařve. Stejně tak i zevnitř. Pokud budete mít nějaký proměnný, který normálně byste na ně šahali jako z metod jako self.něco, tak u této extension type musíte je mít předem nalokovaný. Nemůžete si je vymýšlet uprostřed nějaký metody. Což je takový trošku nepythonistický, ale dává to smysl z hlediska toho C-čka. Autoři sajtnu se rozhodli, že budou používat normálně klíčové slovo class, protože to dává větší smysl, než aby tam zaváděli nějaký nový. Ale je potřeba si uvědomit, když budete psát metody pro takovouhle třídu neboli extension type, že to není úplně přímočarý hned, pokud na to nejste zvyklí. Tady to je třída pro matici, používá se zase klíčové slovo CDF, předtím class, aby jsme řekli, tohle je jakoby ta C-čková třída, C-čková třída je hloupost, ale jakoby extension type napsaný v C-čku. Na začátku se píšou definice těch věcí, kterou ta třída jakoby má, takže normálně všechny tyhle ty věci jsou private. To znamená, když tam nic nenapíšu, to je ten druhý případ, tak je to CDF double hvězdička podtržítko matrix. Za prvý je tam to podtržítko, což jistě z Pythonu znáte, že jakoby znamená nešahy na to, není to tvoje, ale normálně se na to šahat dá. A tady v tomhle případě se na to ale šahat z toho Pythonu dát nebude, protože ta podtržítko matrix prostě jakoby nebude existovat z hlediska toho interfejsu té třídy. Pokud tam napíšete za to CDF public, tak to existovat bude a můžete do toho z toho Pythonu lidi i jakoby zapisovat i číst. A pokud chcete, aby z toho mohli jenom číst, tak tam místo public napíšete read only. To znamená, že pokud někdo tuhle tu třídu nainstancuje z Pythonu, bude to jmenovat třeba m, napíše m.nr, tak mu to vrátí tu hodnotu, ale nemůže do ní assignout. Tady u té matice máme dvě čísla, nr a nc, je to počet řádků a počet sloupců, co by tak člověk u matice jako jinýho čekal. No, je to matice W, takže to máme v nějakých jakože reálných číslech a máme tam vlastně pole. Tady v tomhle případě to pole je jenom jednodimenzionální, protože si to tam uložíme prostě za sebe. Šlo by to dělat i dvoudimenzionálně, ale není to potřeba.
Je tady metoda CINIT, nebo CINIT. Vy můžete normálně používat, dělat metodu init, ale v initu, když máte self, vlastně všechny metody, že na začátku mají něco, co se konvenčně jmenuje self, a nemusí to být ještě plně zinicializovaný a mohlo by to dělat bordel, takže ta CINIT, vlastně to, tam se dělá ta inicializace pořádně, tam můžete předpokládat, že před tím CINITem ty věci, které máte nalokovaný, tam je nějaký bordel nebo nic nalokovaného nemáte, pokud to je pointer, a na konci byste měli vrátit něco, co už na to může šáhat. Zároveň tam existují nějaké ochrany, aby se to valo jenom jednou a podobné další věci, do kterých moc nevidím. První věc, kterou tady ten CINIT udělá, je, že si uloží do selfu, do NR a NC ty hodnoty, které dostal jako z toho volání. NR a NC, na tom není nic jiného, než co byste pravděpodobně udělali v normálním initu, kdybyste to psali v Pythonu. No a pak potřebujeme nalokovat nějaký místo pro ty doubly. Tady už musíme začít používat Cčko. Tady ten příklad, který tady je takový trošku naprasený, protože někde v dokumentaci Cytonu je napsaný, že by se ten malloc úplně používat neměl a že by se mělo používat nějaký pi allocate, ale tady to bude jednodušší na pochopení a funguje to taky. Pak pokud byste to chtěli používat víc, tak stejně to v té dokumentaci zjistíte. První věc, která Cčku není, jsou tady ty HTML závorky zubatý. To je vlastně casting. V Cytonu se rozhodli, že to bude jiný, než myslím, že v Cčku by byly kulatý, že jo? A protože by to mohlo dělat nějaký problém s nějakou jinou syntaxí, tak je v Cytonu speciální syntax zubatý závorky na cast. Když zaváte malloc, tak on vrátí nějaký pointer na void nebo něco takového, takže ho musíte přetypovat na pointer na double, což je přesně to, co je ta proměna typu, teda ta proměna matrix vlastně je tohle typu. Ten malloc se tam nezjeví, úplně na začátku na slajdu, že nahoře mám nějaký import, který je trošku divný. Je divný proto, že to není import, ale je to cimport. Vy když píšete nějaký sitenový kód, tak můžete importovat normální Python moduly. Jo, můžu si tam naimportovat MAV třeba nebo něco takového, ale to se prostě naimportují vlastně runtimeově až pak, když se to zkompiluje, tak se vlastně neví, co se tam importuje. A je to takový jako zase to ošahávání, jakože zavolej tady tu metodu tohoto jména tady na tom, co jsi naimportoval. A zase žádný boost tam není, ale můžu nacimportovat vlastně jiné věci, které jsou napsané pravděpodobně taky v Cytonu a používat je. A pokud bych ty funkce malloc a free neměl, tak si musím napsat nějaký interface, který pak bude nacimportovat a bude volat ty C-čkový věci. Ale protože tohle se používá často a spousta dalších věcí, která se používá často, tak už tam je předefinovaná a máte něco, co se jmenuje libc.stdlib a tam máte nějaké základní věci z libc, které můžete používat přímo z Cytonu takhle tím způsobem. Takže ho mám naimportovaný malloc a free a tady používám malloc. Normálně si na importu použiju sizeof. Sizeof zrovna se importovat nemusí, z nějakého důvodu tam je prostě jako implicitně. Nevím, jaký je rozdíl mezi sizeof a malloc, proč jedno si importovat musí a druhý ne. Třeba někdo, kdo rozumí Cčku víc, by proto měl vysvětlení. A udělám si místo pro tu matici, samozřejmě. To tam NR krát na C krát velikost double. Teď se mohlo stát, že nemáme už volnou paměť. Že prostě chceme alokovat něco, co na tom z té paměti není. A proto se může stát, že ten malloc vrátil null. V takovém případě my bychom správně měli tady dělat to, co se tady dělá, raisenout memory error. A to v podstatě udělá to, že prostě se tam nastane exception v tom Pythonu, která řekne not enough memory nebo něco takového. Pokud bych to neudělal, tak kdo na to první šáhne, tak ten dostane segfault. Jedna z výhod Cytonu je, že pokud vám chybějí v Pythonu segfaulty a podobné hezké věci, tak si je můžete prožít zase znova. No a na konci, pokud jsme něco alokovali, tak musíme to dealokovat. Normálně Pythonní třídy nemají destruktor, nebo neslyšel jsem o tom, ale tady je to potřeba, takže existuje takováhle potržítková metoda dealok a tam bychom měli volat free, tam, kde jsme volali malloc a podobně další věci. Třeba bychom psali v C++, tak tam, kde voláme new, tak bychom tady volali delete. Tam není nic překvapujícího, je to normální destruktor, jaký byste použili třeba v C++, kdybyste dělali třídy.
Tak. Tahle ta matice nic neumí. V podstatě vy si ji vytvoříte, ona se naalokuje, ale neumíte do ní dostat žádný data. Jenom tady takhle, jak je na tom slajdu, tak nemá žádný metody a podobně. Ale ukazuje to to, že vlastně my, když si chceme do self.nr a self.nc něco uložit, tak to self.nr a self.nc musí být už vlastně jakoby staticky natypovaný na úrovni té třídy. Což nás může kopnout, pokud s tím nebudeme počítat. Dobrý si uvědomit, že z nějakých důvodů to cinit i to dialog jsou defové funkce, a ne cdefový, a ne cpdefový. Ono pravděpodobně, pokud byste to udělali jinak, tak vám ten Cython řekne, že to máte předělat. Ty chybové hlášky, které Cython píše, jsou většinou poměrně srozumitelné a dá se z nich zjistit, co děláte špatně. Já tady mám, jak jsme na tom s časem, docela dobře. Mám tady, to jsem nechtěl, chtěl jsem tuhle. Mám tady kód, který budem tady nějak živě jako převádět z Pythonu do Cythonu. Uvidíme, kam až se dostaneme, třeba se nikam nedostaneme. Ten kód řeší problém baťohu, neboli napsak problém. Je to něco, co jsem ukradl ze Swiftu, kde se to dělá v předmětu problémy a algoritmy. A je to problém s kombinatorický optimalizace. Zase v těch slidech, pokud vidíte před sebou ty slidy stažený nebo něco, tak je odkaz na Wikipedii na napsak problém. A víceméně to znamená, že máte nějaký baťoch nebo nádobu nebo cokoliv a to má nějakou kapacitu. A pak máte hromadu věcí a ty věci mají svoji cenu a svoji váhu. A ta kapacita toho baťohu je udána jenom ve váze. Neřeší se rozměry a váha zároveň. A vlastně váš úkol je dostat do toho baťohu co nejdražší kombinací těch věcí. A aby se tam ještě vešla. Což jde řešit spousta chytrejma jako heuristikama a dalšíma odhadovacíma věcma a různýma chytrejma jakoby způsobama, ale takový naivní přístup a tady v tomhle případě pro nás důležitý, protože je poměrně časově složitý, je brute force. Znamená, vemu všechny kombinace těch věcí, podívám se, jestli se vejdou do toho baglu a pokud se tam vejdou, tak si zjistím, kolik to celkem stálo a takhle najdu maximální hodnotu ceny a pak řeknu, tada, tady to je to, co jsem měl vzít. Což má složitost časovou 2 na entou, protože kombinace všech věcí, vlastně to je vlastně vektor 0 a 1, jo? Pro každou věc budí vemu nebo nevemu, no a ty 0 a 1 jsou, ten vektor je dlouhej, n, což je počet věcí, který mám k dispozici, takže to je velký 2 na entou a 2 na entou, toukrát budu muset zjistit, jestli se to do toho baťohu vejde a kolik to stojí. Když půjdete na github.com/hrončok/cythonworkshop, tak tam je ten kód, který tady budu používat a můžete se podívat. Dokonce tam je pull request od někoho, kdo se účastnil toho Cython workshopu na devconfu, který to jakoby dělá, aby to bylo v tom Cythonu. V tom normálním repu to v Cythonu vlastně není. Ten sek nebo baťoch mám v tom kódu interpretovaný pomocí, nebo neinterpretovaný, jak je to slovo, teď mi to vypadlo. Implementovaný třeba, děkuji, jako slovník. Reprezentovaný slovníkem, tak už vím, omlouvám se. A ten slovník má několik z věcí, je tam ID toho baťohu, který vlastně pro ten kód je absolutně nezajímavý, je tam počet položek, což jde zjistit i přímo z těch položek samozřejmě, protože můžete zavádět len na ty položky a zjistíte to samé číslo. Je tam nějaká kapacita, je to všechno v pythonových floatech nebo v C-šku v doublech a jsou tam nějaké věci. Věci to je zase list a v tom listu jsou malé slovníčky, které obsahují váhu a cenu. Nic z nich tam není. Těch věcí tam samozřejmě tady v tom případě by mělo být 15. No a je napsaný na to ten brute force solver, který prostě zavoláte tak, že si uděláte novou instanci solveru, brute solver, tomu dáte jako jediný argument ten baťoch, s tím vlastně to je spíš jako problém, než ten baťoch samotný. A vy zavoláte na to solve a ono to na vás vyplivne max combo, což je vektor nebo list true a falseů v tom samém pořadí, v jakým ty itemy byly v tom baťohu nebo v tom prvním slovníku a maximální cenu té dané kombinace, kterou to na vás vyplivlo. Dělá to
tím brute forcem samozřejmě. Je dobrý si uvědomit, že pro jeden daný problém ta maximální cena vždycky bude stejná, ale to maximální kombo se může lišit, protože můžou existovat různé kombinace, které budou mít stejnou cenu. Stačí, když tam budete mít dvě věci, které váží úplně stejně a stojí úplně stejně a jednou vezmete jednu z nich a po druhý vezmete druhou z nich. Takže to max kombo může být jiný. Já tady otevřu asi Solver Pi a zkusím to trošku zvětšit. A vy mi řekněte, jestli to vidíte. Paráda, díky. Tak tady to je kód napsaný v Pythonu. Je to třída, která to řeší. Je to brute solver, má to init, který vezme ten sáček nebo baťoch a uloží si ho dovnitř. Nic jiného nedělá. A pak tady má, asi začneme tím solvem. Nejdřív si to tady uloží, kolik tam je těch věcí. Dokonce to používá tady to len, i když tam máme už to, přímo v datech, kolik to je, ale to je jedno. Uloží si maximální cenu. Na začátku žádnou nemáme, tak jsem tady použil jako negativní číslo, protože i prázdný baťoch bude lepší než tohle. A tady jsem udělal takovou trošku prasáničku, abych to nemusel volat rekurzivně. A to je, že prostě pro každý číslo, který je mocně na dvojky, nebo od range od nuly do dvojku na číslo těch, počet těch věcí, to je vlastně ten vektor těch nul a jedniček. Tak si z toho udělám kombo a to udělám tím int 2 list. A int 2 list vlastně nedělá nic jiného, než že převede ty nuly a jedničky na list true falseů. Což bych tady nemusel úplně dělat, ale bude se nám to pak hodit, když to budeme předělávat. No a spočítám si váhu a cenu pomocí metody váha a cena. Váha a cena je přímo nad tím. Ta pro každou tu věc v tom baťohu, jestliže je v té kombinaci, tak připočte do váhy tu váhu a připočte do ceny tu cenu a jestliže v kombinaci není, tak neudělá nic. A na začátku váha a cena byla nula, vrátí váhu a cenu. Tam není asi co řešit. No a když to mám, tu váhu a cenu, tak se podívám, jestli se to jakoby vejde do toho baťohu a zároveň, jestli je to lepší, než jsem si uložil do té maximální ceny. Pokud ano, tak si uložím novou maximální cenu a uložím si nový maximální kombo a na konci vrátím to, co jsem našel. Je ten kód jasný? Paráda. Mám tady C solver PIX, což je úplně ten samý kód. Ještě trošku to zvětším. Tohle to vlastně nepotřebujete vůbec vidět, takže to tam může být skoro celý. Ten kód je úplně stejný. Není tam jediná změna, kromě názvu té třídy, kdy jsem tady přidal C, aby se ty třídy jmenovaly jinak. A zároveň ten soubor se jmenuje PIX. Teď, co z toho vlastně my dostaneme? Já tady mám setup.py. Ten setup.py používá to, co tam bylo na tom slajdu. To znamená, tady to importuje to build extension z toho sitenu a tady někde to nastaví, že build extension má být build extension a že knapsack csolver, což je ten náš soubor csolver PIX, má teda tady z toho souboru vzít a zkompilovat. A když se teda vlezu do té složky, ve které už jsem, tak abych si zkompiloval vlastně a mohl to používat a zároveň to neinstaloval, tak použiju Python 3 samozřejmě, setup.py, build ext, to je jako zbuildluji extensiony, a použiju parametr i, nebo kdyby to mělo být dlouhý, tak je to myslím --, in place. Tím pádem, když to pak z té složky budu přímo importovat, tak se mi bude importovat správně. Kdybych to nedal to in place, tak se tam vytvoří nějaká složka build a v ní se to dělá a pak se to poměrně složitě importuje. Já to takhle zbuildím. Ono se mi to teda skiplo, protože už jsem to předtím udělal. Ono to je chytrý a porovnává to nějaký data úpravy nebo něco takového. Tak já ten soubor zkusím mu ukrást a zbuildit to znova. Nejdřív to napsalo cytonizing, což je nebo cytoning. To vlastně převede ten PIX soubor na C-čkový zdroják. A pak to building, to pod tím, to už je GCC příkaz, poměrně hodně dlouhej, protože tam jsou různý jako defaultní hodnoty a inkludy a další věci. Z toho udělalo tady na konci csolver.cpython34m.so. Když jste měli třeba novější Python, tak to bude 3.5. Když se podívám do toho csolver C,
tak vlastně si můžu prohlídnout ten zdroják, tak jak ho vytvořil ten Cython. Není to nic hezkýho. Je to prostě automaticky generovaný zdroják, který ještě ke všemu je optimalizovaný. A dělá to tady prostě nějaký věci. Je tady hodně definů a hodně různých věcí. Tady jo, prostě tohleto strašně dlouhý svinstvo nám z toho vylezlo. Nemá asi úplně smysl to jako zkoumat, ale je tady vždycky komentář, která řádka, je tam taková ta šipka zprava, vlastně toho Cytonu, ale v našem případě to byl čistý Python, se projeví jako ten C-čkový kód tady pod tím. Tady vidíte úplně krásný, prostě jedna řádka. Jo? Hodně toho tanečku tady je proto, že ten kód, který jsme tím kompilovali, prostě nebyl statisticky vůbec otypovaný. Takže on prostě musí říct, vem tady ten objekt, nebo tady get, utter, sutter a něco s ním udělej a pak go to error a podobně. Je to úplně prostě strašný. A aby jsme viděli, jak strašný to je a kde to je strašný nejvíc, tak použijeme annotate. To je taková dobrá věc. Přemýšlím, jak přesně se to volá a z hlavy nevím, ale mám to naštěstí napsaný tady v readmičku v taháku. Jo, přesně tak jsem si myslel, akorát jsem se bál. Zavolám Cython, napíšu mu annotate, myslím, že tam jsou dvě, ne? Jestli se nepletu. Jo. A cestu k tomu pixu. Takže to bude solver pix. Až tohle udělám, tak mi tam někde vylezl HTML soubor, myslím, že vylezl až vevnitř. HTML, přesně tam vylezl. A ten by tady vlastně vzal ten můj zdroják a udělal tam takový žlutý čáry. A čím víc zářivá a tmavá žlutá to je, tím větší taneček tam on musí dělat. Tím větší to má overhead v tom C-čkovém kódu, tím víc to je prostě možný vylepšit víceméně. I když ne vždycky to je možný vylepšit, ale většinou to znamená, že ano. A on mi teda tady neřekne úplně jako udělej tohle, abys to vylepšil, ale už mi to dává nějaký jako to. Můžu si tady na to kliknout. On řekne, tady ta řádka se expandovala na tady ten C-čkový kód. Už jenom proto vlastně, že my máme obyčejnou klásu. My nemáme tu C-čkovou klásu. Takže to je takový úplně šílený kód a podobně. Jo. To, když něco tady někde přičtu, to jako není zajímavý. Zajímavý je, když tady něco iteruju a nemám to otypovaný a podobně. Pomocí tady tohodle bych mohl začít řešit, jak to zlepšit. Já se podívám taky na to, jak je to rychlý. Já tady mám... co tady mám? Mám tady... tady tenhle ten příkaz, což naimportuje ten můj napsák a zavolá solve, což jsme neviděli, tam je nějaký měřící mechanismus a spousta dalších věcí a řekne mu, že to má řešit tím Pythonovým kódem. A ono to začne žrát instance toho baťohu, který mají nejdřív 4 možnosti, jenom ze kterých můžu vybírat pak 10, pak 15 a pak 20. A už teďka běží ta 15 a už to trvá jako díl než ta 4 a 10, takže můžu kecat a už tam je 20. A samozřejmě 2 na n to znamená exponenciálně, takže takhle tady bychom čekali dlouho a dlouho, takže já tu 20 už sestřelím, protože ta už prostě je neúnosná, už trvá třeba 15-20 minut, klidně nevím přesně z hlavy. No a rovnou zavolám to samý s tím Cytonem a nechám tu 15 taky doběhnout. A podíváme se pak na takový grafík, co jsme vlastně a... Bylo to podle mě rychlejší už jako pocitově, ale možná se mi to jenom zdálo. Tak a teďka můžu udělat tady plot times, se zavolá matplotlib invalid critical. Proč to udělalo? Nevím. Tak, mám tady tohleto, což je ten graf času pro Python a Cython. Na té ose tam dole je ta velikost 4, 10, 15, a na té ose nahoře je čas. Má to logaritmické měřítko, to znamená, když se to posune o velikost jednoho toho vyšrafovaného čtverečku nahoru, tak to vlastně trvalo 10x díl. A je vidět, že ty žluté tečky, což je ten Cython, jsou o třetinu toho čtverečku níž než ty modrý zhruba.
což znamená, že jsme dostali nějaký řádový zrychlení, už jenom proto, že jsme vzali čistý Pythonový kód a přelobili jsme ho s Hydenem. To se může jako, někdo si může říct, a moje projekty jako běhají špatně, tak je pojďme všechny zkompilovat do Cytonu a budou běhat jako rychlejc. I tak to jde řešit, ale můžeme dostat ten performance mnohem větší. Samozřejmě tím, že to má to logaritmické měřítko a vypadá to jako, že to jde lineárně, tak to vlastně znamená, že to jde exponenciálně. To, že zrychlíme tu implementaci, nezměníme nikdy ten fakt, že to poběží exponenciálně. Nejsme jako žádný čarodějové, ale můžeme mezi těma modrejma a žlutejma tečkama udělat velkou mezeru. Záleží vždycky na tom konkrétním problému. Myslím si, že tady u toho problému jsme schopni udělat dva řády časový rozdíl, což jestli čekáte na něco 100 minut nebo minutu, už může být poměrně slušný rozdíl. Tohle to asi znovu načtu a zavřu. Takže se podíváme do toho CSloaderu a podíváme se na to, co vlastně s tím bychom měli dělat a co bychom měli změnit. Ten anotovaný kód je nejžlutější je u toho foru v tom solvu, tam dole. No, to je, já můžu dát tohle, že jo? No, to vůbec nebude vidět na kameře, ale... A tady u těch prostě všech funkcí, které jsou jenom defový. Teďka je potřeba si uvědomit, že my nemůžeme úplně, nebo nenapadá mě způsob, možná, že tam nějaký je, jak to jako dělat úplně dobře postupně, protože v momentě, kdy my si začneme dělat jakoby lokální proměny, které budou nějakého typu, tak musíme tu třídu změnit na tu CDFovou třídu a tudíž už to musíme udělat všechno najednou. Ale proč ne? Proč si to neudělat? My budeme potřebovat udělat tady CDF class root solver. No a teď budeme potřebovat udělat tady cynit a ten cynit bere slovník. A my samozřejmě nemůžeme říct, že máme statickou proměnou typu slovník, protože slovník prostě není úplně statická věc. Takže my si musíme tady z toho slovníku vlastně uložit, jo, to bych měl psát asi až pod ten docstring, jo. Musíme si uložit všechny ty věci, které nám ten slovník dal, což vidíme tady na tom slajdu. To IDčko si ukládat můžeme, nemusíme, ale vzhledem tomu, že ho implementačně nepoužíváme, tak ho přeskočíme a určitě si uložíme nějaký count. Tady v tom kódu se používá self numitems, tak použijeme numitems taky, i když je to vlastně asi jedno. A samozřejmě tady přijde to ten typ. Takže my potřebujeme, aby jsme měli nějaké číslo, a to je ten počet těch položek. Je nám jedno, co tam na začátku bude, protože hned v tom cynitu do toho zapíšem. No pak nám z toho vypadla nám z toho kapacita, což je double, tak tu si taky musíme uložit. CDF double capacity. Kdybych dělal nějaký překlepy, tak rovnou na mě křište, je tam? Capacity, jasně. City, ještě, že jsem to řekl. Tak, ono by to asi nevadilo, dokud bychom to pak nechtěli někde použít a dívali jsme se, že tam ta proměna není. Že? No a teďka to začne být právě takový debilní. My tam máme pole. A to pole ukládá dvě data. Můžeme na to jít tak, že si uděláme strukturu, která bude obsahovat váhu a cenu, což je asi docela čistý. Výhoda je, že když vezmeme ten slovníček, který má tu váhu a cenu a přiřadíme ho do instance té struktury, která má váhu a cenu, tak nám to ten Cython jako udělá zadarmo, protože, jak tady bylo na tom slajdu, tak to jde dělat. Takže my si tady někde potřebujeme udělat nějaký typ a já ten typ udělám jakoby venku z té třídy, protože není potřeba dělat vevnitř, ani nevím, jestli to jde. Takže já si udělám CDF Trust, a co to vlastně je, to bude jako item třeba. A ta itema bude obsahovat, jak to přesně bylo, jo, rovnou typ. Takže bude obsahovat double weight a double cost, jestli se nepletu, weight a cost. No a tudíž tady budu mít CDF item hvězdička nebo hvězdička item, já nikdy nevím, jak to bylo. Hvězdička, ne, jasně, hvězdička až předtím. Item hvězdička items. Bude to pole těch itemů. Tak,
No a teďka ten init vezme tady ten, ten sak a místo toho, aby si uložil přímo celý ten sak, což teďka už udělat nemůžu, tak si musím uložit do numitems. Si musím uložit sec count a do capacity si musím uložit capacity. No a teď si musím naalokovat zase stejně jako to bylo na tom slajdu, si musím naalokovat to pole. Tak já to tady vykradu z těch slajdů, ať to nemusím psát celý. Takže my si musíme naimportovat malloc a free. To je první věc, kterou musíme udělat. Takže si naimportuju malloc a free. No a pak musíme udělat tady nějaký, já to skopíruji s tím memory errorem. A udělám to tady. Tak, nemáme metrics, máme items. Nemáme doubly, máme item a malloc a budeme jich mít self numitems krát size of item. A když tohleto je null, tak vrátíme memory error. A teďka musím projít to projít ty jednotlivé položky a naflákat je do toho pole. Normálně pythonisticky bych udělal for item in items, nebo něco takového. Cython umí lépe optimalizovat pole, pokud iterujeme číslem, takže udělám něco, jako kdybych chcečku udělal prostě i++, takovýto klasický for, tak když použiju range, tak se to převede tady na, to, na tady ten for a je to jako rychlejší a efektivnější. Takže já udělám for i in range a to bude to self numitems, že jo? Tak budeme něco dělat. To i tady teďka je dynamický, což se mi úplně nelíbí, takže já ho vlastně tady si můžu udělat cdef int i nebo size t třeba i a tím pádem to je všechno staticky typovaný a všechno to bude krásný a veselý. A teďka si musím do self.items i přiřadit sack items i. Tohle by mělo, pokud jsem neudělal nějakou zásadní chybu, tohle by mělo vlastně vzít ten sack a uložit si ho do těch staticky udělaných věcí, nalokovat si tam ty věci. Musíme si udělat dealloc, který bere self a if self, co to máme, items nerovná se 0, tak zavoláme free na self items. Nějak takhle jednoduchý by to mělo být. Jop, přesně tak to je. No, tím pádem to máme uložený staticky a pojďme se podívat, co udělá ten self. Tak ten solve si tady ukládá ze svého vlastního saku, který už má uložený numitems. Tak to můžeme dát úplně pryč, protože to už jsme vlastně udělali. No a musíme si tady držet nějakou max cost. Tady se používá self, ale vlastně je to zbytečný, protože celá ta max costa se točí uvnitř té metody, takže si ji můžeme udělat staticky. Takže si tady uděláme cdef double max cost a uložíme si do max costu 1,0, ať vidíme, že to je double, ono by to minus 1 asi fungovalo taky, ale... Tak, a teďka for num in range, tady tohleto číslo, to bude něco dělat. Teď se, pokud bychom to dělali úplně jakoby staticky, jakoby prostě řádku po řádce a snažili se změnit tu logiku, tak my budeme tady pokaždý měnit nějaký číslo těch intů, budeme měnit na Pythonní list a s tím listem budeme něco dělat. Bylo by možná zajímavější, aby nám ta funkce na to weight and cost uměla vzít přímo ten int
a aby jsme si ukládali staticky ten int a až na konci budeme to max combo teprve vracet, tak ho teprve tomu Pythonu jakoby předhodíme zpátky do toho listu, aby tam ta konverze probíhala jenom jednou. Takže combo, to nebudu dělat asi, takže si tohle to můžu dát vlastně pryč. Víceméně já tady potřebuju číslo cdef int combo, protože combo je vlastně int. Nebudem řešit, že by tam byly větší instance než velikost intu, protože to bychom nespočítali za náš lifetime možná nebo něco takového. No, takže teďka udělám, že weight and cost jsou self weight and cost combo, což můžu udělat samozřejmě, ale asi by bylo dobrý, abych ty proměny měl natypovaný. No a teďka weight and cost vezmu a pokusím se nějakým způsobem něco s ním udělat. Uděláme z toho určitě C-čkovou funkci, protože je zbytečný, aby byla vidět venku z Pythonu a bude to vracet dvě hodnoty, bude to vracet dva doubly. Já si nejsem úplně jistý, teď jsem se zasek na tom, že vlastně C-čková funkce nemůže vracet dva doubly. Takže nevím, jak to přesně vymyslet. Mohli bychom vracet strukturu toho itemu, která obsahuje weight and cost. Takže to vlastně vrátí jakoby item. Takže to vrátí item a my si tady uložíme nejdřív jako weight v cost tady toho itemu a pak ho rozbalíme, že weight a tady potřebujeme teda asi item weight cost a to proč bych to rozbaloval, že jo? To vlastně vůbec nepotřebuji rozbalovat, k tomu budu prostě potom přistupovat přes tečku dál v tom kódu. Takže ten weight cost bude vracet item a bude to brát to combo a combo je int. Takže se podíváme, co tady máme. Uděláme si tady určitě teda sdef int weight se rovná 0, cost se rovná 0. To by mělo udělat dva inty, které budou nulový. A pak si tady uděláme int i, kterým budeme procházet ty věci a uděláme si tady asi cdef item a to bude current item asi nebo něco takového. Takže co my tady můžeme udělat? My nebudeme tady nic enumerovat, my budeme for i in range pro každou tu itemu, kterou tam máme, takže to je zase ten range, který už jsme tady někdy použili, takže si ho tady skopíruju. Tady self-num-items. Jo, pro každou tu věc budeme dělat. A teď musíme zjistit to if combo. A to combo je ten int, takže my se musíme podívat na to combo nějakým shiftem, který v podstatě už máme hotový. To zjistit. Takže my tady vlastně můžeme, no tady si uděláme, co my tady uděláme, jo, my to můžeme na konci shiftnout. I když to není v tom kombu, tak to na konci toho cyklu shiftnem, jako to máme tam opatrovejš, to shiftnem o jedničku a teďka víme, že tady bude nějaký ten náš is in, bude int, takže tady bude cdef bind is in a is in se bude rovnat tady to end 1 se rovná 1. Je to tak? 1 jsou samý nuly a jednička, já to zenduju, takže buď mi z toho vypadne jednička a pokud mi padla jednička, tak tam mám ten is in, já to dám do závorky. Aby mě nemátlo to několik rovnítek za sebou. No a teďka if is in, tak já to asi tady můžu prostě takhle normálně na ferovku použít bez toho bintu, že jo, zbytečně. A teďka tady to mám i, že jo, takže tady to budu, co dělám z toho, beru enko, beru combo. A teďka já tím kombem shiftuju a něco s ním dělám, ale pak si ho budu chtít uložit, takže bych si ho měl skopírovat na začátku.
Takže bych si tady měl určitě udělat nějaký TMP combo nebo něco takového. A tady bych měl udělat, že TMP combo se rovná combo. Nemusím se bát, že mi to bude přepisovat obě ty hodnoty, protože se to převádí na úrovni hodnot a ne na úrovni referencí. A TMP combo end 1 se rovná 1. Takže se podívám, jestli tam ta první věc je. A na konci to TMP combo shiftnu. No a jestli jo, tak si tady uložím uložím si tady do waitu, který už mám nalokovaný. Si ale nemám itemu, ale mám self. Items. Hranatá závorka to i. A tam mám tečka wait, protože to je struktura, takže k tomu přistupuji jako k tomuhle. A tady vlastně můžu udělat úplně to samý pro tu cost. Zhruba dává smysl. Tak. A na konci vrátím tu váhu a tu cenu. To by mělo, pokud... Děkuju. Takže já teďka musím... Mohl bych si to celou dobu ukládat do itemu. Že? Já bych si tady mohl udělat item místo intu. A to by mohl být, jak by se to mohlo jmenovat, aby to, to typ item, a teď bych to chtěl jmenovat item, takže to budu vracet, tak to bude red, ne? A red se rovná, přiřadíme mu nulu, nulu na začátku, že jo? A teď tady udělám red tečka a red. Tak? Mám tam item red, mám tam int i a int tmp combo a mám item current item. Co dělá ten current item? Mám ho tam vůbec někde použitej? Takže ho dáme pryč. Vezmu si to combo, skopíruji si ho do svého komba, uložím si weight a cost, že je 0 a 0. Pro všechny ty čísla od 0 do počtu těch itemů se podívám, jestli tam je a jestli tam byl, tak si do toho red weightu přičtu je, to ičkový weighto do kostu a do tmp combo to tmp combo shiftnu, abych postupně procházel všechny a to tmp combo shiftnu, i když ten if neproběh, jako byl false. A vracím ten vracecí ten. Já doufám, že tohle by mohlo fungovat. Já to, jako, tady je dost nevýhodný, že to teďka přepíšu celý a pak se teprve budu zkoušet a zjistím, že to celou dobu nefunguje, protože na začátku jsem udělal chybu. Kdybych se nad tím trošku víc zamýšlel, tak bych to mohl možná dělat po nějakých jako částech, ale ty části přestávají být kompatibilní mezi sebou a je to dost těžký. No každopádně tady si uložím weight v cost, což je teda ten item. No a teďka potřebuju, tak já, weight v cost je strašná proměna, tak já si to přejmenuji jako vc, jako záchod. A podívám se, jestliže weight v cost je menší než self kapacity, to už jsou všechno věci, které mám, a vc je větší než self max cost, a max cost už mám na začátku minus 1, tak self max cost je vc cost a self je to combo. A combo je ičko. Int. To je hezký. A tady na konci akorát, než to vrátím, foru máš přes num. Mhm. Takže for num. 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 Takhle. Děkuju. A co tady ten combo? To je taky num. A teďka jediný, co potřebuji tady na konci udělat, že to returné self max combo, to returné self int 2 list self max combo max cost. Takhle zhruba. A teďka se musím podívat, jestli ten int to list bude fungovat. Můžeme ho rovnou takhle si ho tam naintujem. Bude vracet list, takže ho necháme asi jako defovou. Uvidíme.
Uděláme si tady nový list, tam bych teoreticky si mohl napsat, že teda je ta proměna je typu list. Nevím, jestli to bude k něčemu dobrý, zatím to tam asi nedám. A for each in range, numitems, l, append, n, shift a return 0. Tam asi to prostě bude takhle fungovat. Takže tam vlastně se nic nemění. Ještě si můžu tady říct teda, že cdef int i, aby byla i tady to ičko, aby bylo jakoby tady natypovaný. Tady je situace, kdy na to ičko vůbec nešahám, nikde v tom foru ho nepoužívám a někde jsem četl dokumentaci, že pokud na to ičko nikde nešáhnu a on uvidí, že to je v range, který byl typu int, tak si ho sám natypuje jako int, ale místo toho, abych si to pamatoval, tak to tam napíšu a je to jednoduchý. No a teďka to zkusíme zkompilovat a já jsem přesvědčený, že to nepůjde samozřejmě, protože svět je ošklivý. Kompilace proběhla, to znamená, že neřval ani Cython a neřval ani GCCčko, což je dobrý znamení, že jsme tam neudělali nikdy nějaký ošklivý překlep, který by nefungoval. Teď jsme mohli udělat leda ošklivý překlep, který změní funkcionalitu. Tam, ta věc, která to počítá, má výsledky těch max kostů a asertuje, že jsou správně. Takže pokud začneme vracet něco se špatnýma výsledkama, tak nám to začne padat. Attribute error. Nemáme max cost. Takže self max cost line 1320 v C-čku. To je nevýhoda trošku, že jo, ale je to tady 67 v pixu. Takže 67 self max cost není totiž self už, ale je to jenom max cost. A max combo to je num, že jo? Ne, max combo vůbec nemáme. Takže my tady musíme ten max cost dát pryč a tady dát max combo je num a max combo bude int. Takhle, že jo? A tady místo self max combo musím vrátit jenom max combo. Tak. Takže si to znova zbuildíme. Už tam mám chybu. A co to teďka na mě řve? Teďka na mě řve bohužel až to GCCčko, což je vždycky mnohem těžší na odhalení, co se vlastně stalo. Mnohem lepší je, když už ten kompilátor do toho Cčka něco všimne. Ale on vlastně na mě řve jenom warning. May be used uninitialized. Jo, my totiž na začátku žádný max combo nemáme. Takže my si tady řekneme, že max combo samozřejmě je nula. To znamená, žádný položky batěh nejsou. A znova Cython. Assertion error, takže teďka nám to běží, ale samozřejmě to vrací špatné výsledky. Korrekt, max cost. Je dost možný totiž. Že expected jo. Mapping got set, nevím, jestli je zrovna, jestli type error je zrovna to, co by ti mělo vrátit. Ono je dost možný totiž, že ten, jak jsme to vraceli ze toho self-max costu, že uvnitř v tom měřícím mechanismu, což je samozřejmě špatně z hlediska toho měřícího mechanismu, to očekává, že to bude uložený v tom self. A tohle to vůbec neštěte, ten kód, protože to jsem prasil hrozně. A tady já si někde tady volám solve. A ne, uložím si to do max combo a max cost. A asertuju, že max cost je correct max cost. A co nám to řvalo? Assertion error. Úplně dole. To řvalo. Exception ignored. Už předtím nám to tady řve, že tam často ignorujeme nějakou exceptionu. My máme weight and cost a tam ignorujeme nějakou accepted a mapping got set strings or picks convert from napsak item. Je dost možný, že ten weight and cost nám dělá něco špatně a proto máme špatné výsledky. Takže se podíváme do toho, co je solver picks a podíváme se, co to dělá špatně. Máme item, která se jmenuje red a máme ičko a temp combo,
co jsou inty. To kombo je kombo a do retu si dáme dvě nuly. Pro všechny čísla od nuly do numitems se podíváme a jestliže tmp combo n se rovná 1. Jo, to tmp combo n 1 se... Jo, to je v pohodě. Tmp combo n 1 se rovná 1. Tak se do red weight plusne weight a do kosty se plusne ten a posuneme ho doprava. Tam nevím, co by to za exceptionu mohlo házet. Každopádně my tady někde můžeme zjistit, jak chytíme exceptionu. Já si to nepamatuju, ale vím, že jsem o tom čet. Exception handling. Podíváme se do exception. Ježiš, neumím psát. To je except, to mě nezajímá. A tam se dává nějaký otázky. Exception handling. Except minus 1. Tak. Tady je except minus 1 a to říká, a to je takový zajímavý princip, že když to má vrátit místo toho, tohle je C-čková funkce a ona nerealizuje exceptionu. A když udělám tady tohleto, a to vrací itemu, tak to asi nemůže být úplně minus 1, tak zkusíme vrátit item 0, 0, 0, 0. Tohle to by mělo dělat to, že když tam v té funkci se dostalo něco strašlivého vevnitř, tak to vrátí item 0, 0. A to except otazník říká, že když z toho vyleze item 0, 0, tak to implicitně nemusí znamenat, že něco je špatně, ale že teoreticky se mohl vrátit i prázdnou itemu, což samozřejmě se tady v tomhle případě může stát, a že to má jakoby zkontrolovat. A není potřeba nikde uvnitř do toho přiřazovat, ale mělo by se to jako dít nějak automagicky. Ale přiznám se, že tohle to jsem ještě nikdy nedělal. Takže je možné, že to nebude úplně fungovat. Přesně tak. Proč to nefunguje? I'm not allowed in a constant expression. Potřebujeme constant expression. Tak si tam zkusíme dát. I. A tady někde uděláme nějaký globál. To nebude fungovat. Nevím. Teď se přiznám, že jsem úplně jako mimo, proč nám to nefunguje. Ale tak místo toho uděláme to, že se budeme dívat tady u toho initu, si vypíšem, co tam bylo, že jo. Backpack maxpost. A napíšem si tady print backpack maxcost. Podíváme se aspoň, co nám to tam hází za výsledky před tím assertionem. Exception ignore to začne házet už dřív, což je fakt asi špatný. A vrátí nám to 1e na minus 3,2,3, což je hrozně divný, protože to je nějak hrozně málo. Že? OK. Tak, exception ignored in mapping got set. Uděláme klasickou programátorskou věc, vygooglíme přímo tu chybovou hlášku a zjistíme, co se děje. To nám teda moc nepomohlo. Je to Cython. A co nám to říká? Expected a mapping got set. To je using this syntax. A jakou syntax? S tím slovníkem to neumí, nebo? Ježiši. To se omlouvám za tohle. Did work though. OK, takže my tady máme C-solver pings a možná tady, když ukládáme postupně, tak si uděláme, že red white teda, že je 0,0 a red cost, že je 0,0 a uvidíme, jestli tohle nepomůže. Jo, už nám ty aserty procházejí.
a už jsme ve 22. Nevím, proč to nefungovalo přímo s tím slovníkem, ale jsme tam assignli slovník z něčeho jiného, jak to fungovalo. Jo, to byl slovník a já jsem tam neměl napsaný weight a cost. Takže já jsem tam měl set a ne mapping. Přesně to, co to říkalo. Takže se omlouvám za své začátečnické chyby. Tady vedle zkusíme, ne, neskusíme plot times, protože nevím, jak to je, ale když se podívám tady, tak někde tady je plot times určitě. Jo. Já můžu splotovat ty grafy z jiného terminálu, zatímco to ty data ukládá, ono se to ukládá na nějaký JSONu. A je to o 2 ty rámečky níž a už jsme se dostali do nějaký 22. A pořád, jo. Samozřejmě, když jsme mnohem rychlejší, tak to pořád trvá dlouho. Tady to píše chyby toho Evansu do toho terminálu, což úplně nechci, ale já to tady killnu, tohle zavřu a smažu ten print. Nás to tam netrápí. To je v tom initu. Tak, a teď to pustím znova. 20. A uvidíme, jak rychle to přibývá. Mezi tím, než to tady poběží, 25, tak ukážu ještě tady nějaké další věci. Pokud vás to zaujalo, přestože jsem tady teďka zazmatkoval, tak na docs.site.org jsou nějaké další informace. Třeba tam je, jak se používá C-čková knihovna, když ji chcete použít. To jsem vůbec neukazoval. Jak používat NumPy pole. NumPy možná znáte. Je to vlastně, myslím, že částečně taky napsaný v Cytonu, ale možná se pletu. A občas se vyplatí místo toho, aby jsme si alokovali malokem pole nějakých doublů, používat vnitřně NumPy tím, že si ho cimportnem. A je tam spousta dalších věcí. Je tady ta knížka, kterou jsem ukazoval na začátku. A je tady odkaz na exemply z té dané knížky, takže když si tu knížku neseženete, tak se můžete podívat aspoň na ty příklady. Kdybyste mě chtěli nějakým způsobem kontaktovat, třeba tak pokud tohle bude na YouTube nebo na něčem takovým, tak můžete psát do komentářů pod videem. Pokud nechcete, tak mě můžete napsat na miro@redhead.com, případně mě najdete na IRCčku na Freenode jako mhroncok a jako hroncok bez m. Mě najdete na Twitteru a na GitHubu. Na GitHubu mám jako Cyten-workshop repozitář, kde je ten napsak problém a kde jsou tady tyhle ty slajdy. Takže ty linky všechno, kdybyste chtěli vidět, tak se podívejte do těch slajdů. A podíváme se zpátky, už to dělá tu 25-ku, což bude dělat asi poměrně dlouho. Ale můžeme se taky podívat na ten grafík, takhle. Jo, zase zpátky. Nějaké otázky tady, co tady jste dneska? Co když pustíš ten teďka analyze na ten... Jo, to je takový to annotate, to s těma žlutýma. Jo, můžem to udělat. Takže já udělám Cyten 3 annotate napsak/csolver.pix. Tak. Já ho tady mám někde určitě. Tak. Moc žlutý to není. Je tady žlutý na konci, že vracím ten self-int to list, který je vlastně Pythonová funkce a tak, ale to jsme jako věděli, ale to se zavolá jednou, takže to mě vůbec nezajímá. Ten solve je taky nažloutlej, protože to není C defová, ale to já chci, protože chci, aby to lidi používali z toho Pythonu. A v tomhle tu chvíli mě vůbec nezajímalo, jestli to budou používat někdo třeba náhodou i z toho Cčka nebo se Cytonu. Máme tady lapend, nám svítí a tyhle ty věci, protože tady prostě máme list, který máme dynamicky jakoby typovaný. No a tady v tom cinitu nám to svítí žlutě a nevím jako proč, no, unlikely. On totiž neví podle mě, co tady bude, že jo. V tom sec count může být klidně prostě nějaký objekt, tam může být cokoliv. Takže on to musí rozbalovat nějak opatrně. No a tady máme taky tohle, protože to prostě žere nějaký. To jako asi
Že je žlutej cynit, toho se asi nezbavím. Proč je tady žlutej ten simport, to úplně přesně nevím. Ale jako celkově to zbělalo víceméně. Jo. Tady ty kódy uvnitř vlastně jsou, to je čistý C-čko víceméně, napsaný v Pythonový syntaxi. Takže to je úplně celý bílý. A to samý tady uvnitř. Což je asi něco, čeho chceme jako dosáhnout většinou. Tak co? Už tam běží 27. Takže nám to tam takhle stoupá dál. Nějaký další otázky? S tou C, tam jsem slyšela, že by bylo nějaký C89 jako standard. Znamená to, že v tom for i in range není možný jako deklarovat for int i in range, jakože přímo v tom. Ta otázka, podle, nebo jakoby, abych na to odpověděl, já si nejsem jistý, jestli to nebo nejde, můžeme to vyzkoušet, ale vlastně ono to je jakoby jedno z hlediska toho C89, protože Cython by to mohl povolovat s tím, že on to sám pak prdne na začátek toho kódu. To on nepovoluje akorát prostě naalokovat pole jinak než malokem pomocí do té hranaté závorky dát nějakou proměnou, protože to vlastně on tím, že to přehází v tom kódu, nedokáže změnit, že to je proměna a to v tom 89 nejde. Můžu se podívat, když uděláme tady C solver pix a máme tady nějaký ten nějaký tady byl jednoduchý, že jo. Tady to cdef int i dám pryč a teďka jako nevím úplně kam bych to jako napsal, no. Jestli bych tady napsal for int i in range nebo cdef, myslím si, že to nepůjde. Já tady zabiju to počítání, protože stejně se ničeho kloudného nedočkáme. A zkusím to tam mám, jo. Error, do not use this file. On mi tam říká, že tam je syntax error v tom, co jsme napsali právě. Tak ještě mě napadá, teda, že bychom tady dali cdef, for cdef int i, ale to mi přijde už hodně jako zvrácený. A zase. Takže to určitě napsat to nejde. Ale můžu mixovat declaration and code. To znamená, mohl bych si udělat cdef int i tady bych mohl udělat print prostě a tady bych si mohl udělat cdef int přímo nad tím, to můžeme zjistit, to prošlo. Jo, takže já jsem vždycky ty deklarace psal na začátek, protože jsem zvyklý to tak dělat z C-čka, ale můžu si to napsat i přímo a můžu si to udělat i třeba v ifu, jenom uprostřed toho ifu. On pravděpodobně to prostě všechno pozbírá a nastrká to na začátek. Je dost možný, že si taky ty proměnný třeba přejmenovává, kdyby mu tam vzniknul nějaký konflikt a podobně. Ještě nějaké otázky? Tak já vám děkuju, že jste to tady vydrželi se mnou nějakou hoďku a půl, nebo jak dlouho jsem to povídal. Snad někdy příště.